Takže v tomhletom videu si ukážeme další takovou speciální výživu na cesty. Tohle je taky od firmy Arpol. Trošku jsem se to bál po předchozí zkušenosti vůbec otevřít a otestovat. Tohle je každopádně individuální vojenská dávka VSH meníčko číslo 2. Takže je to něco jiného než ta střelecká výživa, co jsem měl v předchozím videu. Každopádně výrobce Arpol je úplně stejný, i to balení je velmi podobný. Tohle by mělo být meníčko vařené kuřecí maso se zeleninou. Cena je 237 korun, zhruba o 10 až 15 korun levnější než předchozí balíček, co jsem testoval. Každopádně zase o nějakých 70 až 80 korun dražší než americký MRE, který poslední dobou je docela legendární. Takže podíváme se, co tady najdeme. Proti předchozí paštice, tak tady se nachází med. Stejná výbava, v podstatě souprava, lžíce, velká, malá vidlička a malinký nožík spojený s ubrouskem. Máme zde dvě sušenky, klasický zase snacky, úplně stejná kvalita jako předchozí. Opět se zde nachází voda, která se nedá pít, ve velikosti 45 ml, určená primárně k té chemické reakci toho ohřevního balíku. Opět je zde český návod. Místo malinový citronády, tak je zde citronová šťáva, citronáda. Dále je zde takový neidentifikovatelný pytlíček. Vypadá to na nějaký hrozinky. Se můžeme podívat, hned ochutnat. A směs kandovaného ovoce. Tohle je merunka. Banán. Vlašák. A je tady i hrozinka. S tím medlem by to nemuselo být vůbec špatný. Obdobný accessory pack. Akorát mám takový pocit, že tady právě chybí ta filtrační tableta. Zase kofeinový bonbon. Zase sůl a pep. Zase žvejkačka Winterfresh. Káva. Čaj a cukr. A pytlíček s vitaminovým bonbonem. Dále je zde vlhčený ubrousek. Drobnější pytlíček na odpadky nebo na přebyteční obaly. A ubrousek perforovaný, který se dá použít na velkou nebo na dotření rukou. Konečně teda jsem narazil na trošičku zajímavější řešení zabalení stravy. A je to vlastně takový tý hliníkový folie, která je skoro nezničitelná, rozhodně lepší než předchozí díl, kde se to lehce protrhlo. Takže tohle to chválím, takhle bych si to představoval. A samotný ohřevný pytlík s dalším obrázkovým návodem krok po kroku, vyvedený v němčině a v angličtině. Kdyby někdo neuměl anglicky nebo německy, tak ty obrázky jsou tak jednoduchý a prozíravý, že by to snad pochopilo i tříletý dítě. Ale každopádně, jak jsem říkal, princip chemické reakce ve vaření je úplně stejný. Takže podíváme se na ty sušenky, jestli třeba se nestalo, kdyby výrobce změnil technologický postup, což asi ne. Každopádně prošlý to není, má to ještě minimální dvouletou trvanlivost. Tohle je nějaké nedobytné. No, tak. Už. Klasika. Stejně hnusný. Takže zase pro zvěř. To není dobrý. Pro ryby. Sušenka jako... Nevím, čemu tady je teda ten med. Jestli je myšlený na tu sušenku nebo na to kandovaný ovoce. Každopádně zajímavá kombinace. Přijde mi to zase jako předchozí díl docela chudý. 237 korun za med, kandovaný ovoce a vojenská strava.
tomhletom díle bychom si mohli ukázat i tu chemickou reakci, protože tohle vypadá opravdu zachovalé, nepoškozeně, můžeme to ochutnat i teplý. Takže princip je jednoduchý. Odtrhne se ta část vlastně toho horkého pytlíčku. Dovnitř se vlastně vloží všechno, co se má ohřát. V našem případě pouze kuřecí se zeleninou. Mělo by se to tam vrstvit tak, že ten ohřevný sáček, ten pytlíček s tou chemií, je dole, na té spodní straně. Klidně se to může tam dát takhle. Záleží, kolik toho chcete. Zase, čím to bude širší a delší, tím se to rychleji prohřeje. Takže v tomhle případě jediné, co se dá ohřát, je právě to kuřecí. Tady přijde na řadu právě ten pytlíček s tou vodou. Opět je to zase voda, která se nedá pít, takže mi to přijde úplně zbytečný. I kdybych tam měl v nouzi načůrat, tak ta chemická reakce tam stejně započne. Takže princip je takovej, že se to nalije na to. Celý se to zahne směrem nahoru. Dá se to zpátky do tady toho velkého pytle, který funguje jako velký izolant. Chemická reakce začíná. Je slyšet to šumění. Nevím, jestli to bude na kameru docela slyšet, ale je to rychlý a prudký. Nedá se ze spoda ani udržet ruka, což je asi super. Každopádně bys to mělo o něco opřít. Ideální by byl nějaký kámen, ale dá se to vyřešit i takhle. Mezi tím, co se nám ohřeje, to luxusní jídlo, můžeme se zobat kandovaný ovoce. Trochu mi to nejde do hlavy, ale oříšky nemusím, ale zdroj tuku je to super. Tu nic moc. Tady by se možná mohl použít ten pytlíček na ty odpadky. Suprově velký. To myšlení prostě na ten bordel. Čajíček, vlhčený brousek, vejkačka, sůl a pepř, káva a cukr, všechno se hodí. Bombony taky. Oba to nezabere místo a je to fajn. Zavírací pytlík se taky hodí na sušenou smetanu nebo na přípravu kávy. Český návod. Tohle si necháme pro labutě, těm to bude chutnat. Takže podíváme se, jak vypadá chemická reakce. To je opravdu hodně horký. Můžeme vidět, že to je zapařený. Nedá se na to udržet ruka. Když se nám dostane voda i do té vrchní části, je to to ideální. Už to pokračuje, nám to nafukuje. Takže zase zpět. Pomícháme. Ta reakce je zajímavá, opravdu silná, prudká. Že počkáme nějakých 15-20 minut a podíváme se, jak to bude dobrý. Tak, zhruba po 15 minutách se můžeme podívat na ten balíček, který pořád je horký. Tohle to mě opravdu dostává, protože tohle to, jestli má připomínat luxus nebo
spíš prodražení balíčku nůž, který je k ničemu. Každý zálesák nebo každý voják má daleko kvalitnější a lepší nástroje. Tohle je strašný. Malá lžička na kafe, radši bych si to zamíchal větvičkou. Vidlička úplně k ničemu. A lžíce. Pořád takový, vypadá to spíš jak katapult. Kdyby spojili všechny ty tři věci do jednoho nástroje, z jedné strany udělali vidličku, prokombinovali jedno ostří s nožem, vypadalo by to líp, použili by trochu lepší plast. Na druhou stranu ten balíček by se to zasloužil, za 237 Kč si myslím, že ta lžíce by mohla být trošku kvalitnější. Na to, že v tom v podstatě nic není. Podíváme se teda na tu pecku. Ohřevnej balíček, klasika. Je to teplý, ku podivu. Vevnitř se nedá udržet ruka, což je normální. To jsou všechny balíčky naprosto stejné. Tak, teď se teda podíváme na tady tu úžasnou věc. Nesmrdí to, to super. Takže podíváme se, co nabízí náš evropský trh za gastrobombu. Možná první by stalo za zmínku se na to vůbec podívat. Kuřecí se zeleninou. Kuřecí kousky tam jsou teda, takže jak to ochutnat? Nepatřím teda mezi nějaký labužníky, co se týče kempování, ale zase se nechci krmit nějakou habradí. Není to špatný. Kus masa. Kuřecího. Velký kus. Kusy jsou podobní, úplně skoro stejný. Je tam teda cítit hodně chemie. Tady je brambora, pozor. Celér. Není to úplně špatný. Každopádně MREčko je úplně někde jinde. Ještě uchutáme mrkev. Chuťově to není úplně zlý. Spíš mi to teda připomíná polívku. Ale asi bych to dokázal v nouzi sníst. Jak říkám, je z toho cítit hodně chemie. To třeba u MREčka takový pocit nemám. To je opravdu něco, co se dá jíst úplně suprově. Tohle je takový... takový hodně chemický, no. Ale není to úplně špatný. To ty fazole po Bretaňsku chutnaly úplně jinak. Takže 237 Kč a 300 gramů kuřecí polívky se zeleninou. Ty zeleniny by tam mohlo být teda víc. A vlastně jeden med. To je celá věc, co se z toho dá tak nějak normálně použít. Takže individuální vojenská strava od firmy Arpol za 237 Kč. Kvalitou bych to přirovnal tak na 100 maximálně, pak by to mělo smysl. Jinak za 237 Kč absolutně bych si to v životě nekoupil. Takže to jenom tak na ukázku.